vajíčka, no teda to zrovna jsem si tady vybral. Vejdem se tam. Je to tam, to vaši. Zkuš tam taky věru, že to ještě. Hermany předělával, víš? Hermany přepisoval, aby se nevěděl. Vy jste chodil. Tak, o toho. Kdo ještě bojuje? Skoro to už. No není dělat. Tak jo, tak děkuju a ještě tam budu přát. Jsme rádi, že se vám to...